Rakouská kanonáda působila Prusům velké ztráty a v bitvě u Hradce Králové na některých místech dokonce donutila nepřítele k ústupu. Účinky Kartáčové byly právě pruské jednotky bojující kolem Chlumu, neboť se překvapivě dostávali při svých rychlých výpadech na těsnou blízkost rakouských baterií. Jezdecké odpovědě jsou rakouští kulisníci s typickou hřebenovou přílbou a bílém kabátem. Pro kulisníky byl jejich název již zastaralý. Kulisní pancíř Kyrys byl před válkou stažen z výstroje těchto obávaných jezdců proti výkonu puškám to Rychcuk. Jezdci jsou rakouští hulány, kteří kromě výstroje jsou vyzbrojeni dlouho. Dnes představují červený gardu husaři a těžká zeměvranecká jízda v ocelových výlbách. Ruské jezdectvo vůbec se na rozdíl od své moderní pěchoty v roce 1866 používalo zastaralé a ještě velmi pestré uniformy a pruští kulisníci dokonce používali přední a zadní železný kyrys. Sonst immer nichts.